stál, zvednul stán, jako bytí stíšku. A on stál a takhle úplně na kraji, vole, na druhé straně, na kásu, že jo. A on to zvednul a tak on to nachcel přímo, vole, za dres, jo, a za elastě. On vzal pro nic a jednul jí po mně, myslím, že jsem to byl já, vole. A trefil mě přímo, vole, do břicha, do kýlu. Ale kasvěku provedlo, taky nevrlej. No chlapi, to je to samé, než ti někdo to provede, vole. Dáme, dáme, dáme! Ty vole. Nedal.